Ahoj, Frick, zdraví vás z Defy u 7. části Let's Play na hru The Sims 4 u ekobydlení a jdeme pokračovat v naší parádičce. Dince jako obvykle hrabe v odpadcích a co děláš, ty neděláš nic, tak pojď přivítat Štěpána. OK, nevypadá špatně. No, ty vousy jsou strašný, ale třeba by mohl být její přítel, ne? Vidíme, jestli někoho má. Vyděsit. Mluvit o kutilství. Poslat domů. Proč se mi tady negenerují jakoby věci? Interakce, který bych třeba chtěla. Musím to klikat složitě. Zeptat se, jestli mořská pana, to fakt nepotřebujeme. Vtip o politice. That's what we need. Mluvit o teple. Je to Freegan. OK. OK. Zeptáme se, jestli někoho má. Uvidíme. Aha, a ještě se teda půjdu podívat, jak jsou na tom ostatní. Klidně se zpívej ve sprše, whatever. Ty spíš. OK. Čistý vzduch, závan čertvého vzduchu. Je nezadaný. OK. Oh, Bimba! Zkusíme ho přesvědčit o moderním rozvoji. A docela jim to jakoby jde. Udělat rozhovor o službách. Oh my gosh, are you... Oh. OK, on je nějaký naštvaný. Oh, ona taky jako, že o něm nemá asi zrovna dobrý mínění najednou. Varovat ohledně bezpečnosti postele. Hele, fakt si na to dávej jako bacha. Pojď se dívat se mnou na film. Můžete se u toho povídat třeba, že jo? Sharky Gelma. Galbator. Galbator. Come on, go there. Milovník umění, to nevypadá vůbec špatně, Freaks. Dáme mu klíče od bytu. Sice teda jako je oblečený úplně strašně, ale můžeme mu změnit image. To stopro jako jo. Už je jí kámoš aspoň? Kde on se tady vyloupnul? Kamarád. Zelené iniciativy. Tady je to úplně načichlé neopadovou zelení. Skvělá práce, občané Grim Square. Experiment s hnojivem skončil velkým úspěchem. Díky za ty dary. A všichni si tak mohou vychutnávat nejnižší zátěž na životní prostředí, ale také celou
přikrývku tvořenou pichlavými lesními kamarády. Kde jsou pichlaví kamarádi? Kde jsou pichlaví kamarádi? Halo? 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 Oh my gosh, like look at this. Asi jo. I like it. Yes, to je krásný. Máme to tady nádherný. Jako můžete se koukat na ten film, nebo jako to trvá nějak dlouho, ne? Už mu dala klíč. Badiš. Hele, nechtěl by se jít se mnou vykoupat? Tak jako můžem. Já teda sice nemám vůbec žádný prachy, ale... vezmu tě s sebou. Já ho asi za chvíli přeměním. Takže kdy máme nějaký bazem ve Windenburgu? Yes, ok. Ono prší. On je převlečený už do plavek. Tyjo, já jsem si dneska stáhla taky hezký plavky. No až se mi to... Až se mi to nějak nastřádá, ty downloady, tak udělám zase další díl downloadu z Defy. A yes, skočí do bazénu. Přemet pozadu. Let's do that. Jesus, bojím, že si něco udělá. Oh, ona je šikovná. Já chci postříkat. Chcem. A převzít klíčov. What? Isn't that cute? Isn't that cute? Oh. On to je jako schválně tady tohle ten stín? Já nevím, jestli... Fuj! Ježiši! What the hell? Oh my gosh! Eleanor, jsi v pohodě? Oh my gosh! Oh my gosh, že jsem se tak lekla, že jako spadla tam mrtvá, nebo... To bylo úplně divný, to si pak budu muset pustit ještě jednou, protože to je jako... Oh my god! Schovat se před všemi. Ha? A my se tady nemůžeme jakoby tak dlouho jako zaseknout. Tady hraje nějaká music. Pracovat za barem nechcem. Ale my potřebujeme jít vydělávat lováče. Wait a minute. Tady ho máme. Bydlí teda sám. Asi pravděpodobně... On má piercing. Ty na uši, to jsou strašný. Hej, to ne, brouku. Asi nebydlí... Jakoby nikde, že není přeřazený. Ty brýle jsou taky jako otřesný. Oni se ale docela k tomu hoděj. Co se týče těch blbostí okolo... No, nebudu řešit. Tak. No. No, že by to byl nějaký fešák.
To se jako říct nedá. Pokusím třeba musku si dát nějaký jiný vlasy. Třeba nějaký takový. Jako, on by potřeboval nějaký skin a já teď za toho jako být nemůžu. Vlast tomu docela sluší, to bych mu i nechala. Ok, ona se mu to... A já ho nemůžu jakoby upravovat, jinak je to knihomol, je to freegan a chce být pohádkově bohatý. Já mu změním jméno na Steven. I don't know. A asi mu půjdu dát nějaký, ta košile je v pohodě. Ty kalhoty... Ty už se mi zase tak jako nelíbí. Ty, že bychom mu nějaký dali. Jsou zelený. A ty boty. Crazy. Ne. Ty jsou docela fajn. Myslím si, že bych mu je mohla nechat, co se týče ty vado. Ty vado. On je nějaký divný. Jestli, já nevím, jestli jsem ho teď konc jako... Ne, no, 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 no. Tohle jste si klidně nech, až na ty boty teda. To má na spaní? What? To buď radši takhle. Na večírek? Já si myslím, že asi on měl být původně gay. Mě on připomíná nějakého modního návrháře, nebo já nevím prostě. Tohle mu necháme, toto určitě mu změníme, to je úplně šílený, to prostě člověk neví, co to jako má znamenat. Dáme mu nějaký takovýhle třeba, a ty boty, on má taky jako dlouhý nohy. Já pak to tam dám ten... Jak se tomu říká? Mod? Ne, mod, cheat. Abych mu mohla změnit jakoby ten skin. A myslím si, že pak bude lepší. Jinak jako co se týče tady těch věcí, tak to je docela v pohodě. OK. Takže máme Stevena změněného. Zatím to nechme být. Vy jste chtěli, aby on začal hrát teda na nějaký nástroj. Já si budu vybírat na jaký jsem jakoby dlouho neslyšela. Myslím si, že třeba taky to piano. Se odeslyšá hodně dlouho v simíkách. A u houslí jsem nikdy nedošla, podle mě ani na desítku, což mě taky jako mrzí, takže určitě hudební nástroj chci sem zařadit. Pojďme se podívat na jeho byliny, nevím od profesionálního zahradníka. On nepotřebuje jíst, ale on není jako nějak jako dospalej. Ty jsi úplně all ready. Oh my gosh. Jako a co mám teďko dělat, když já vůbec peníze ani na ten materiál? Like, oh my gosh. Oh my gosh. Holy. Jsme úplně na mezině. A nebudeme mít ani na nic fabrikovat. Hej, můžeme. Můžeme fabrikovat. Uděláme fabrikovaný šatník. A ten by se nám i hodil. Ale my potřebujeme ho prodat. Já ho nemůžu, protože dám barvivo! Můžu tenhle? Můžu ten normální, prosím? Jestli to zkazí, tak jsme v háji.
A ty pojď sem. A. Neuklízej, prosím. A co? Aha, my jsme mohli. Já se bojím, někdo mi tam psal, že se nám to spálilo. Jo, ona tam byla nějaká hromádka toho popela. A já jsem nevěděla, co to je. A netušila jsem, že se yoga matka může prostě spálit. I hate it. OK, to se vyrábí takhle dlouho? Už to máme. Look at this, to ona vyrobila za 600. Oh my gosh. Nejenom, že by se mi to líbilo někde tady. Moc velké. A ty jo, můžu vyrobit ještě jeden. Fabrikovat. Může. Yes. Lepší než svíčky, ne, Freaks? Ty spej, prosím tě. Already. Jak v tomhle se může vyrobit něco tak velkého jako skříň? Máme 1200. That's awesome. A já potřebuji teda nakoupit... Vyrobit svíčku. Nakoupit přísady. Černo-černé. Tři. A prodáme ho. Protože prostě potřebujeme peníze. Nedá se nic dělat. Doplnit stánek. Vím, že jsi smutná. A bimba. Že já to střihnu. Všechno jsme prodali a teď jsem se o Bianku postarat. Někdo mi tam dokonce psal, že by chtěl, aby něco spadlo teďkonc. Ne, jako jsem psala tady prostě před barákem. Že by chtěl, aby Bianka měla děťátko. No časem asi určitě jako jo. Ale to prostě bude trvat. Ho. OK. A se za cvrčky? Někdo hází něco z balkonu nebo z okna, OK. Super. Holky, hlavně po sobě neuklízejte ty talíře. Co to je? Ona se mazlila s odpadkovým košem. Viděla jsem to dobře. Aha. How crazy is that? OK, dáme milovat. To už tady tak dlouho nebylo. Ty si dojezd cvrčky a mazej do práce. Tyva, to jsou drby. Prej se bavíš se Stevenem. Bobo. Come on, guys. Panel je plný. Tak, Bianka šla spát a on půjde teda něco dělat. Mohli bychom koupit teda to piano. Takže to bychom měli někde. Hudba. Klávesy. Kolik to stojí? 245. To není zase tak špatný. A může hrát na balkoně, nevím, jestli ho za to lidi nezlinčujou. What is your problem, Bianka? Go sleep. On je napjatej.
Nedobrý obchod. Nákup nových věcí je lehkovážně nehospodárný. Friganští simici raději získají předměty zdarma, nebo alespoň s pořádnou slevou. No, ale to, jak já mám udělat. I'm so sorry. Frigané. Nebuď naštvaný. Já vím, že smrdíš. Můžu tam přestat lidi házet z bok na ty věci? Simínka Miley zpracovává audit hlasovacích procedur pro užívaných při... Zametáme to pod koberec, protože jsme to dali... Ano, a je to špatně? Get the fuck off! Co je? Dlužíme 474? Máme 20 hodin na... 24 hodin na zaplacení. Já vím, že smrdíš. Já vím, že smrdíš. Už to nic není, že? I know. Hrát si? Já vím, že máš hlad. Myslíš, že to vydrží hochu. Tak, už tam nic nemáme. Půjde si zjít jídlo, půjde na záchod, půjde si zpívat ve sprše. Asi si myslím, že jakoby jemu nebude... Kdo to byl? Nebude... Neutrální. Tak jak se to ovlivňuje? Gáš! Ani když se mě ptal, jak se mi líbí ta hra. A já jsem říkal, že to prostě nechápu a nerozumím tomu. Kdo to byl? Tady někdo prostě prošel. Někdo tady prostě prošel. Ježíšek? Hele, někdo se nám hrabe. Who is this? Steve, ne? Ty se nám hraješ v odpadcích? No, je to Freegan, no. Okay. Ale ona tady Miley není. Ona tady není! Co ty tvoje kytky? Zalít. Prostě zalít a cvičit na klavír dáme. Mě by zajímalo, co z tohohle jako vyroste. Osvojena dovednost hrát na klavír. Miley, přidej kdy? Za chvíli. To hlasování probíhá stále, jo? Vstávej, prosím. Ok, jen se tam plácní. Co se děje? Co se děje se záchodem? Opravdu potřebuje čůrat! Pěka, velmi rychle nedojde za... Asi udělal ložičku! Oh my gosh! Like... What? Vařit. Špagetínos pro celou rodinu. Už jsi doma, 378. You are so cool.
Ty se potřebuješ vzít jídlo, budeš se koukat na telku. Budeme se podívat, jak jsou ty... co jsou ty plány, jak jsou ty plány teďkonc, jak se to vyvíjí. Ona se šla vzít špagetinos. Moderní rozvoj, děkujeme všem občanům, kteří hlasovali pro moderní rozvoj v Grim Square. Díky nim toto sousedství skutečně naplní svůj plný potenciál. Díky štědré spoluúčasti naší komunity, naši občané již tento týden uvidí první plody tohoto akčního plánu. Zlepšení mnohých bytových domů v Grim Square. A uvidím to hned, nebo... I don't even know. Já se opět bojím podívat. Co můžeme dělat? Francouzský toast, tady buzranulky. Můžeme taky dělat gurmánské vaření. Hej, hej, hola, hej. Hej. Je to dobrý! Mají solární panely! Oh my god, look at this! Freaks, my měníme město! Ohoho, má to smysl! Wow! Oh my gosh! Oh my gosh! Hustý, ne? Stromy prostě, nevím, jestli tam ty stromy byly předtím, ale to hustý a oni mají prostě solární panely! Jo, chci se stavit, jsem zvědavá, kde bydlíš. Nebo ty se chceš stavit? Oh my gosh. Ona si po sobě umyla, moje liška. Tak, ty by si mohla jít tady cvičit svoji jogu, jak hraješ ty? A jako baví ho to. No, to jsem chtěla říct, že jemu asi nebude vadit, když bude si třeba tím hraním na to piano vydělávat někde na ulici nebo v baru nebo tak. Ty schody jsou boží, jsem se ani nevšimla, okej. No, říct se pro poklad. Nevím, jestli ten s týmem přijde. Jenom jeden. Dvojsedlák z knoflíky. Okay, what the hell is wrong with that? A za kolik budeme moc prodat? That's the question. Za 400. Chápete to? Čiže jako nic, no. Who's that? Já jako jí tady nějak jakože nechci. Koby přísady. Daj, pojďte si kupovat. We need the money. Ty si fotíš naši květinku? Jakože... What the hell? A máš ještě to jídlo v těch pytlích. Okej. Okay. Díky nám k tomu. Hraje krásná hudba Dina. Já si myslím, že... že to tady za chvíli ukončím, protože už tohle část se trvá poměrně dlouho. Nicméně jo, já doufám, že se vám ta část líbila, příště budeme pokračovat. Máme zase neutrální, neutrální podnebí, I don't get it, přitom měníme ty baráky a je tady spousta zeleně, myslím si, že ty stromky tady opravdu nebyly a wow, jsem amazed. Takže jo, mějte se, už je se skvěle krásný, krásný, hrajte si víka a příště se, ahoj, freaks, ahoj, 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 I love you!